Ahoj, dělala jsem si bublaninu, měla jsem chuť na něco sladkého včera a zároveň jsem si udělala humus. Z půlky pytlíčku jsem si udělala 2 skleničky humusu. Tady je. Tentokrát se mě povedl, minule jsem dala moc česneku. Jinak jsem si vytáhla teďka k obědu zase rejži s tím curry. Nechtělo se mi nic vařit. Takže dneska si dám k snídani humus, k obědu si dám curry nudličky s rýží, k večeři, nebo když budu mít hlad, chuť, tak si dám buchtu. Mám tam ještě poslední jabko, kdybych si chtěla vzít jabko, tak si dám jabko. A nevím, jestli ještě dneska něco budu vařit dalšího. Nejeste zvířátka.